Reorganizace české armády se dotkla také 25. protiletadlové raketové brigády ve Strakonicích. Ta od 1. července přechází z podřízenosti velitelství společných sil do podřízenosti velitelství vzdušných sil. Slavnostní akt předání bojového praporu 25. protiletadlové raketové brigády s čestným názvem Tobrucká se uskutečnil 11. června ve strakonických kasárnách v Lipkách. Velitel společných sil generálmajor Ján Gurník předal bojový prapor veliteli vzdušných sil plukovníkovi Liboru Štefánikovi. Následně oba podepsali předávací protokol. Reorganizací v české armádě po 9 letech zanikají společné síly rozdělením na dvě složky, na vzdušné síly a pozemní síly. Dosavadní velitel společných sil, generálmajor Ján Gurník, poděkoval svým vojákům ve Strakonicích za výtečnou službu ve společných silách, za vzornou reprezentaci i v rámci NATO a Evropské unie. Bylo mi ctí s vámi sloužit, řekl nastoupené brigádě. Změnám v armádě už nebude 25. protiletadlová raketová brigáda spadat pod velitelství společných sil v Olomouci, ale pod velitelství vzdušných sil v Praze. Její hlavní úkol, bránit vzdušný prostor České republiky, se ale nemění.